Zdravím vás, přátelé, tady Svetomír Zlatkovský ze stránky www.mojnemovitosti.cz. Dnes vám ukážu něco neuvěřitelného. Pojďte se mnou podívat na tento moderní 3pokojový apartman, který se nachází v Nová Marina Area v Larnace. Pouhých 20 metrů od projektu Land of Tomorrow a 100 metrů od vody s velkou střešní terasou. Podívejte se dál. Jak jsem říkal, přátelé, byt se nachází pouhých 20 metrů od projektu Land of Tomorrow, který bude přímo tady a bude se taknout 6 km a v jedné z nejzajímavějších rozvíjejících se části Larnaky. Apartman nabízí 75 metrů vnitřní plochy, 19 metrů krytá veranda, jak vidíte, a 19 metrů střešní terasa. Najdete zde otevřený obyvací prostor, kuchyni, 2 ložnice, 2 koupelny, klimatizace, které jsou zabudované, čili nejsou vidět, kryté parkovací stání, sklep. Jak jsem zmínil, velkým bonusem tohoto bytu je ta střešní terasa a patří jenom k tomu bytu. V projektu je pouze jeden apartman na každém patře, což zajišťuje více soukromí a klidu. A to nejlepší, apartman je již dokončený a ready to move in, můžete se hned nastěhovat. A pokud hledáte investici k dlouhodobému pronájmu, tak tady to je vaše nemovitost. Tento byt se dá pronajímat za 3,5 tisíce euro měsíčně, což představuje velmi zajímavý investiční potenciál za 12,5 milionu korun. Ukážu vám další ložnice. Tady ta ložnice je menší, má výhled na moře, obě okna, dobře se tady vetrá, jsou tady vystavené skříně. Larnaka, přátelé, je velmi rozvíjející se Marina Area, ve které se nacházíme, patří mezi lokality s velkým potenciálem do budoucna. Když vám to ukážu, teď je to byt se nachází a budova na konci vedle mariny, která je tam, ale když vyjdu na balkon, tak vám ukážu livadia, což roste momentálně, a tohle tady ten byt bude v jeden okamžik v centru všeho. Jedná se o neuvěřitelná luxusní nemovitost. Tady ta ložnice sice nemá výhled na moře, ale má vlastní koupelna, což je obrovský bonus i na pronájem. Takže pokud hledáte možnost a příležitost vlastnit unikátní nemovitost v jedné z nejzajímavějších částí Larnaka, jen pár kroků od moře, tady to je vaše šance. Proč je to zajímavý? Musím zmínit, že tady, jak bude Land of Tomorrow, podívejte se na tento projekt, tam bude cena studia za 590 tisíc 30 metrů. A tento byt si koupíte za 540 tisíc euro, přátelé, jdu vám ukázat střešní terasu. Tady je střešní terasa, o kterou jsem se zmínil, 19 metrová, neuvěřitelný výhled na moře a na celé okolí. A když se podíváte, tady máte elektřinu, můžete vařit, grillovat, máte vlastní komín, máte vodu, můžete si udělat tady jacuzzi a perfektní posezení na neuvěřitelné okamžiky u moře. Na nic nečekejte, zavolejte, těšíme se na vás, zavolejte 608 953 953 anebo pana Stojanova a postaráme se o vaše vlastnictví této nemovitosti.